No tak, Simpsone, co to je? Špion! Chyťte ho! V centru Springfieldu byly v 90. letech 4 hlavní hiphopové subscény. Výhodná mafie, Lékořicová Avenue, Špinavej sever a pak ARH, Armáda hrdlořezek. Fascinující. Dobře, ale máš něco, co se dá použít proti mému nepříteli JG-mu? Než se stal JG-em, byl to Jeremy Gilroy, zakládající člen 5 nápadníků, což byl soulovej kvintet. Hele, toho chlapka znám! Chtěl mi prodat svíčku za 55 babek. To je Jazzy James, král textařů. Napsal všechny Jayovi raný hity, ale rozkmocili se a Jazzy se poděl buchví kam. Jen jediný člověk může napsat rap, co zničí reputaci JG-ho. Jazzy James. Poslyšte prdě, jak se dneska cítím. Mí starý kšefty s JG-em jsou nablití. Jay, ty zloději, jen rýmy umíš krást. Byť mý slova hovězí si hamburgrovej král. Mí verše jsou super, mý verše jsou super. Šák po nich a ukrat je jak ten nejhorší fušer. Teď přišla konečně chvíle, abys už přestal kvílet. Má-li být tohle válka, mých super textů řídí se várka, jo!